Takže my vás tady zdravíme s Matým u tohohle našeho let's play. Nebo ne let's play, ale jako, jak bych to řekl. No vlastně Ovzkem. jako oznámení, ano, stál jsem si Clash Royale, už asi po šestý, mám asi šest účtů, ale to je jedno. Já jsem se vždycky naštval, protože jsem to prohrával a potom tak. Takže my máme tenhle ten vlastně jakoby Druhou arenu. no, já mám druhou arénu. Lidi, zbývá mi tak 80 pohárků na No dobře. Barbarian. No a ty Wow. máš, to by zbývá 100. Tak 90. 90, promiňte, 90, 90. 90, poměrně jsem teďka získal Magical Chest, tam jsem nedostal nic, dostal jsem jenom bičku na A vylepšení. bomb tower. A bomb tower. Ale v questu máme další Magical Chest, takže by se udělal Jo, a opening. kdybyste se podívali na mě? Tak tady, ano, Maty se tam jmenuje Lemur. Jsem druhý, mám Má šest šestou aren. arénu, ano, a pak ještě Ještě tady mám, je jaký mám? Michal, zná to, byl asi u mého první Challenge? učení, myslím, že byl u jednoho Jelly videa a má Beans i svůj kanál, který mu potom třeba někdy dám. A ten má arénu Jungle 9, arenu. jungle arénu a jsme v té aréně, takže bychom někdy mohli dát 2v2. A já jsem se chtěla teďka právě vás zeptat, jestli mám natáčet let's play na Clash Royale, nebo mám točit vlastně takový ty klasický videa, co teďka v poslední době točím, což jsou buď show, pranky, anebo prostě takový prostkumáčky a tak dále, a tak dále. A nebo mám prostě natáčet let's play na Clash Royale, akorát, že víte, že se A častě budu až bude rozčilovat. konec právním, tak bohužel asi nebudeme. Kdo by mi chtěl poradit deck? Tak jsem si složil tohle ten. Mám tady čtyři epiky, Vyčku, Dragona, Jane Skeletona, no prostě řeknu to takhle. Knighta, Prince, Peku, Miniony, Jane Skeletona, Valkyrie, Baby Dragon a Vyčku. Vička máš na druhém levelu? Jo. Jo. Tady to byl můj první jakoby deck, který jsem používal předtím, ale já vám něco řeknu. Já jsem měl totiž peku, kterou jsem si vylepšil na dvojku za 50 korun. A já jsem teďka dostal peku asi v Crown Chestě, pak ještě v Silver Chestce, pak jsem si ji dal ještě do Requestu a level 3, takže ještě 7 a můžu mít level 4, ubírá docela dost, 401 damage. Takže 11. tak 411 je jedno. Jako je to docela dobrá rare karta. Minioni ty se hodně dobře hodějí, když já mám hodně vylepšený. Když No tam jako dá třeba. úplně hodně ne, level 4, ale určitě si chci vylepšit na max. Tady mi jako, podívejte se na moje epiky, jo. Jane Skeleton na jedničce, Baby Dragon na taky na jedničce, tady máme prince, akorát Vička, jediná vylepšená na dvojce. Vlastně, co by mi teďka mohlo lidi padnout, já bych mohl jakoby natočit tuhle tu golden chestu, když mi tam nepadne žádný epic. On chce hlavně balon. Ano, můžeme se podívat, že mi zbývají poslední čtyři karty, pak už tady máme od té arény tři. A všechny jsou podle mě epiky, co by mi chtělo spadnout, tak jsou buď. Jako všechno je dobrý. Balón mi chce padnout nejvíc, ten má hodně damage. Pak tady máme skeletony, ty jsou taky poměrně dobrý. Golden Barrel dobrý, ale musí být vylepšený. Barbarian. Lightning se taky někdy hodí, ale jen tak na Ten je obranu. dobrý na Ale Vičku. nejlepší asi tohle ten balón. Ten Balon. má damage 600 a když je ještě vylepší, tak je to úplně dobrý. Tak a no, kdyby jsem se chtěl podívat na tu Arenu 3, což myslím, že poměrně dám. Nevím, jestli to budu natáčet, protože podle mě, když natáčím, tak všechny zápasy prohraju a budu na nule. Takže by Barbariáni bych chtěl, raketku a Já mám deck dobrý. ano.
Já Mám se, tam, lidi, ale já vám něco neznám musím to. říct. Já Clash Royale moc nemám rád. A tohle je můj šestý účet a doufám, že už si to neodinstaluju. A Jo, a kdo by když mi měl chtěl... nějaký asi tak třetí účet, tak se mě naštvával, že minus dva pohárky. Já jsem mu říkal, že to vůbec nevadí, on se furt tady štval. Ale to už je půl roku, ale tak mě, no jasně, no to je jedno prostě. Neřešte to, takže kdo chce, tohle to bylo vlastně k povídání o Clash Royale. Takže já bych možná jakoby tu Golden Chestu natočil, ale když tam nepadne žádný epic nebo prostě něco z tohohle, tak to nevydám, tak to nevydám. Takže naschle, já se za mnou učím.